Tak jdem na něj, na týpka. Díky, pane. Nic u sebe nemám, nebojte. Dobrý den. Mám VIP ticket? Dobrý den. OK. Počkej, on o mě ví, jenom je bezvědomý. Ale viděl mě. Tak to je. Počkej, jdem do toho VIP. Co je tohle? Hej. Oh, sorry. I'm sorry. Hele, tam můžu? Já jsem clown. Kde jezdí Fetl? Co to je? Poison, OK. Promiň! To je debil. Mě nechtěl pustit. Jdu pryč. Já jsem tam nebyl vůbec. Snad nebudu hledat klauna. Uf, se můžu? Bra. A strict no clown policy here. Do your dancing and your magic tricks somewhere else. Run along. Ty, zákaz pro klauny. OK. Psych. OK. Teď jsem já security. Hodil jsem. Oh, nechtěl bych. Dobrý, vypnul jsem to. Kam to lezu? OK, někam jsem vlez. What's up, bro? A mám kartu. Co je? Vše! Můžu tam? Čau. Je to ona, to ona. Uhni. O, tady mě zná ženská. Ok! Já tu nejsem. OK, ztratila mě. Jak ji mám zabít? Hey. Rozbilo se to. Běž pryč. Ty jo. Ta ženská ji furt sleduje. What? Ta ženská zná všechny, sakra. Já tu nejsem. Ha! Ups! Co je, co je? What the fuck? Nic dan! Hej ty! Chytej! Nečum! Už na mě čumí. Co? Oh, rychle nahoru. Dělej! To nestíhám. A vypije to vůbec. Běž se napít. Ta ona se nenapije, jo? Oh my god. Co říkáš? Teď jsem já mechanik. Půjdeš po mně? Co je? Promiň. Co říkáš? What did you say? To jsem určitě nebyl já. Bro. Co je tohle? Wait. Nic se nestalo, jít ho schořelo auto. Co je? Ha!
Co je? Já jsem nic neudělal. Fotka, ne? Nic se nestalo. Víš, co udělám? Co bude dělat? Co tam nikdo není? Okay. Víš co? Kde je Robert? Pane. That is Robert Knox. Genius inventor, black market's weapons dealer and Providence defector. I need help. Házej. Both targets down. Zabij ho, ne! Pro boha. Dobrý. To je práce profesionála. Kdy se leze ven zas? Wow. Wow. Easy. G. A pryč. Hlavně nenápadně.